Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o jednání poslanecké sněmovny, o tom nočním jednání z minulého týdne, pak to bude opět o dezinformacích, správných či špatných. Dozvíte se něco o nekorektním Maskovi. A na závěr jeden opravdu drsný komentář, který tady nemůže chybět. Ale než se do toho všeho pustím, tak jedno malé přiznání a jeden velký obdiv a velké poděkování a ocenění. V těch slovech za mnou, v těch nápisech, představte si, že je jedna chyba na kterou mě upozornila Milena Adamová. Ta má oko neuvěřitelné, protože tady nad mým pravým okem je úslovo nejabsurdnější, tam chybí háček nad E. Představte si, nikdo si toho nevšiml při výrobě, celou dobu tady jsem před ním, 19 dílů dneska, 19. díl. Tak já to do teďka opravit a pak se do toho hned pustíme. Menší háček, ale můžeme jít do toho. Asi jste zaznamenali z médií, že minulý týden se opět odehrálo noční jednání mimořádného zasedání poslanecké sněmovny. Opět jsme měli přes noc. Málem to vypadalo, že pojedeme důrch celý týden. Eh, o co šlo vláda? Opět silou prostě se snažila natlačit nějakých, a já o tom budu hovořit, šest bodů v době, kdy tady je válka na Ukrajině, neustále nám opakuje při jakýchkoliv našich návrzích, že my neznáme priority, že se snažíme proti sobě postavit Čechy a Ukrajince, neustále nám předhazuje tu Ukrajinu, aby pak ale ona sama z šesti bodů, všech šest, se vůbec netýkalo Ukrajiny, pomoci uprchlíkům, řešení zdražování všeho, inflace, nic. Netýkalo se to vůbec ničeho. A proto my jsme prostě šli do těch obstrukcí, ke kterým tady opět řeknu jednu větu. Ono totiž, když se jedou přes noc, tak jsou hrozně vidět, tak je na ně na ty obstrukce vidět. Ale ten klíč má v tomto koalice, ta většina. Totiž my, když jsme v tom minulém volebním období eh, mohli také jet přes noc, tak se to tuším, ten non-stop provoz vlastně jel dvakrát za ty čtyři roky. My jsme prostě respektovali konec jednacího dne, který byl v sedm nebo v devět. Tudíž opozice, když obstruovala, obstruovala do sedmi, do devíti, tím to skončilo a mohla tak nějaký bod, připomenu, mluvil jsem tady o tom, EET se jednalo rok. Dovolba do Rady České televize půl roku nezvolil se nikdo. Zatímco teď, oni říkají, ne, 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 nekončíte v 7, v 9, nic. Jedeme prostě nonstop, stop furt, furt, furt. A kdyby pravděpodobně ti jejich vlastní poslanci, z nich, celá řada z nich jsou starostové a mají nějaké jiné povinnosti, asi pravděpodobně, to si myslím, že bylo ono, na ně netlačila, že oni pak už tam dál být nemohou, tak by nedošlo k té dohodě, ke které došlo. Já se k tomu dostanu. A jeli bychom prostě nonstop až do víkendu pravděpodobně. To znamená, že to je taková, takový to válcování té koalice typu tak si tam mluvte před tím mikrofonem, dokud se neunavíte, my prostě pojedeme. Tudíž pak ten počet hodin, které, který strávíme nad těma jednotlivýma zákonama, je přibližně stejný. Já jsem se díval, to je 3, 30, 32 hodin. A zatímco v tom minulém volebním období to bylo roztáhlé docela na dlouhou dobu, protože my jsme respektovali právo opozice obstruovat. A ono vás to pak nutí k nějakým dohodám. Tak to má být. Koalice nemá válcovat opozice, opozice nemá vydírat koalice, je to jenom o tom hledání někde toho středu. No, díky tomu, že jsme jeli přes noc, tak tady vidíte fotku, přiznávám se k tomu bez jak jsem tam usnul. Já si to upřímně ani nepamatuju, bylo to někde mezi třetí, čtvrtou raní, protože když si to zvětšíte, tak zjistíte, že já v té ruce, jak si podpírám hlavu, tak tam mám tušku. Tak jsem si dělal nějaké poznámky, normálně člověk asi nespí s tuškou v ruce, ale zřejmě jsem si tam prostě jaksi schrupnul nebo na, na vteřinky, protože jsem si tam dělal poznámky, vidí tam spoustu papíru, které mám e, před sebou, ani ta kola e, mě e, nepomohla. No a teďka pojďme, e, to bylo jedno takové přiznání, už druhé po tom háčku, a teďka pojďme zpět k tomu programu. Takže tady je ten šestibodový program vlády. Ani jeden z těch šesti bodů vůbec vůbec nekoreluje s těmi aktuálními problémy. Tak poslouchejte. První o podporovaných zdrojích energie. Tam šlo o nějakou biomasu, celkem formální záležitost, nějaké prodloužení, nějaké výjimky do konce roku. Užitečná věc, ale přímo nesouvisí s tím zdražováním a s tím vším. Pojistném na veřejném zdravotním pojištění, o pojistném na veřejném zdravotním pojištění. No to je minus 14 miliard. Pro zdravotní pojišťovny. To souvisí se schválením státního rozpočtu, kde už se k tomu vláda zavázala, aniž by ten zákon měla. Má ho teprve teď. Jo, my máme schválený zákon, který eh, rozpočet, který s tímto počítá. Teprve eh, teďka jdeme do toho. Můžete si představit, že to dělá předchozí vláda? Krásný dvojí metr. Tak, eh, ale my v době, kdy tady ještě COVID, post-COVID, máme tady 300 tisíc uprchlíků, takže bude větší nároky bude na, na zdravotnictví, tak my škrtáme 14 miliard. Takže to jde naopak proti tomu, co se teďka děje. Jo, pozor, to jde proti tomu, ne pro. EET zrušení. To je teďka fakt priorita, teďka budeme rušit EET. Já, to mě fakt zajímalo to zdůvodnění. Mimochodem, já jsem v průběhu toho všeho ještě, asi proto jsem byl tak unavený, jsem pořádal nebo spolupořádal seminář o EET. A tam zástupci asociací, představitelé podnikatelské sféry, zejména z, z oblasti gastronomie, hotelů, penzionů, tak jsou pro zachování minimálně dobrovolného EET. Takže tady zase s vaničkou dítě. Co tam máme dál? EET, střed zájmu. Ano, to je takový byč, mediální kl kladivo na Andreje Babiše. Dobře, beru to asi k politice patří. Nevím, proč to furt ta koalice strká jako v době, kdy tady sama říká, že žijeme v krizi. Návrh na ukončení stavu pandemické pohotovosti. To se musím smát, protože to minulé noční jednání bylo právě o válcování opozice, že potřebují pandemickou pohotovost až do konce listopadu letošního roku a teď to zase ruší. No a poslední senátní návrh korespondenční volba zase OK, nějaká politická priorita, a to teďka fakt musíme teď, to teďka musíme schvalovat. Tak naproti tomu my jsme přišli se čtyřmi body také mimořádné zkuze. Ta běžela ve čtvrtek, po té, co se, jsme se tady nakonec dohodli, o to jsem vám vlastně dlužím, tak nakonec jsme teda projednávali tu biomasu, pojistné, tam nás přehlasovali, respektujeme, prohráli jsme, já si myslím, že prohráli pacienti, ale OK, 14 miliard dole. A Ukončili jsme tu pandemickou pohotovost. Jo? Takže tři body z těch šesti jsme nakonec probrali. Jo? Když už, abyste měli veškeré informace, aby to nevypadalo, že to bylo obstruováno, že se ne, neudělalo vůbec nic. No, my jsme přišli se čtyřmi body. Výsledek? Vůbec se to nedostalo na program. Vůbec se to nedostalo na program. To znamená, že ta vládní většina o tom nechce ani debatovat. Jaké to byly? Dvakrát zákon, změna zákona o DPH, jednou se to týkalo pohoných hmot dočasné snížení nebo zrušení. E, ta, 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 ten druhý návrh se týkal dodávek elektřiny a plynu. To má všechno věci, které my zažíváme dnes a denně, platíme. E, je to výrazný zásek do, do rozpočtu mnoha rodin. E, a reaguje to na tu současnou situaci. Nic. OK, dobře. Pak tam byl zákon o podporování zdrojích energie. A ten zase říká, aby jsme dočasně, my všichni platíme, nevím, jestli to víte, v těch složenkách i na podporu těch obnovitelných zdrojů, tak to platíme v těch složenkách za, za tu elektřinu, tak aby dočasně jsme od toho jako zákazníci byli osvobozeni. A pak o podmínkách obchodování s povolenkami na emise skleníkových plynů. Protože i to jsou peníze, které jdou do nějakého fondu, které by se ale daly použít opět na, na to, aby jsme ten skok ten cenový nárůst, který je, je pro spoustu lidí velký, tak aby se nějakým způsobem redukoval. Všechny čtyři věci, všechny čtyři, souvisí s aktuální hospodářskou situací. Ani na program se to nedostane. Já bych respektoval, dali by to na program, tři by nám zamítli, jeden by pustili dál, udělali by pozměnací návrh, takhle by to mělo být. Ne, nedostane se to na program, mohou mluvit jenom přednostní práva. Takže takhle to funguje. Šest bodů, které nesouvisí se současnou situací. Čtyři body, které souvisí. Tolik shrnutí minulého týdne v poslanecké sněmovně. Jdeme dál. Dezinformace. To už mám tady po třetí, po čtvrtý, už to mám připravené i na příští týden. Já se k tomu budu vracet neustále. Potěšil mě, musím říct, potěšil mě takový krásný dokument, formulář, který připravil časopis. Reflex, občanské hlášení o zaznamenané aktivitě dezinformátora. Teď se to zvětší tady přeze abyste viděli, co tam je. Myslím si, že to úplně krásně popisuje tu současnou situaci. Nahoře máte tu důvěrné. Adresát je Michal Klíma, který je zmocněnec vlády pro oblast médií a dezinformací. No a pak je tam hrozně hezký občanský spolupracovník, tam se jako napíšete jméno, příjmení, krycí jméno, telefon. Pak, pak tam píšete, že jste si vědom morálních povinností s úctou k tradicím, k tradicím hlášení, prolínající se českou historií, podáváte toto dobrovolné hlášení, pak tam napíšete jméno příjmení toho dezinformátora, čím se dopustil, kde, kdy, jak a případně to doprovodíte nějakým, nějakým, důkazem, buď písemným nebo zvukovým záznamem. Je to, je to docela sranda, myslím si, že to reflexu povedlo, já se tomu směju. Ale e, někdy má člověk pocit, že opravdu k tomuhle tomu, e, směřujeme. Jo? To musím jako říct, že, že je neuvěřitelný. Takže tady za mě palec nahoru, reflexu se to podařilo ironizovat krásně, kam směřuje ta doba. No a s tím, s těmi dezinformacemi, souvisí poslední informace e, v této rubrice. Protože mám někdy pocit, že není dezinformace jako dezinformace. Ty špatné by se měli nahlašovat třeba tímhle s tím formulářem. Ty správné jsou některé jsou třeba neškodné nebo dokonce vhodné. Tak si představte, že předseda ústavního soudu Pavel Rychecký na frekvenci 1 řekl, cituji, dokonce jsem získal pocit, že ať přímo nebo nepřímo je institut Václava Klauze patrně z ruské strany nějak podporován finančně a nepochybně hraje tedy roli stejnou jako ruští trolové, to znamená podpory něčeho, co je tak hanebné a barbarské. A já bych se teda zeptal, když tady teda honíme ty dezinformace, jestli předseda ústavního soudu má teda důkazy, že je institut Václava Klauze a pokud ano, tak ať je zveřejní přímo nebo nepřímo patrně z ruské strany nějak podporován finančně. Protože pokud ano, tak ať je zveřejní. Protože mi přijde to z toho hrozně nebezpečné. To není výrok nějakého Komunálního politika nebo politika na nějaké třetí úrovni, nebo obyčejného občana, nebo komentátora, nebo analytika. To je předseda ústavního soudu. Takže on, když tohle to řekne, tak to samozřejmě má velkou váhu a už se nikdo moc jako nepídí po těch důkazech, že jo? protože už to přece jenom řekla nějaká persona, nějaká osobnost. Tak, eh, tak má teda důkazy, nebo se takhle můžou ty věci jako takhle jakoby prsknout? jako do toho éteru, protože se to snese, protože ta dezinformace, protože to vlastně z výroku Václava Klauze něco vypovídá, tak tam můžeme jakoby prsknout, že IVK podporuje finančně e, ruská strana. No, výsledkem tohohle z toho bylo, že, že Petr Macinka za IVK podal trestní oznámení, tady to vidíte, a já jsem teda zvědavý, jak tohle trestní oznámení jako dopadne, protože to opravdu není výrok obyčejného člověka, ale jak říkám, předsedy e, ústavního soudu. A když už teda tady bojujeme proti těm různým polopravdám, posunutým pravdám, pravdám, co se vyvíjejí, nebo lžím, co se vyvíjejí, pardon, tak už tak ať to teda, jde, jako, ať se měří všem stejným metrem, a ne dvojím metrem. Tak a jdeme dál. U ochrany spotřebitele se stručně zastavím u bankovní identity Bank ID. Ptali jste se mě na to, že vám nejde zprovoznit, že nefunguje ta bankovní identita. Takže já jsem kolem toho se četl nějaké věci a zjistil jsem dva nejčastější případy, kdy k tomu dochází. První, když nenahlásíte bance aktuální, aktuální doklad, který máte, takže máte zřejmě v bance nějaký původní doklad, který nekoresponduje. To je jako první situace. Ta druhá, řekl bych, častější je, když jste na začátku při založení toho bankovního účtu nebyli fyzicky na pobočce, kde jste právě ty doklady často dva, nedávali k dispozici. Dneska už totiž je možné si založit účet na dálku. Ale to pro zprovoznění toho, té bankovní identity nestačí. Takže u toho prvního případu jde o to aktualizovat své údaje, když máte novou občanku nebo něco takového. U toho druhého je potřeba aspoň jednou jít na pobočku. No a vážení přátelé, teprve v 19. díle pořadu Dvojí metr v rubrice Politická hyperkorektnost dochází na moji knihu Šílenosti doby korektní. A proč? No, protože to vypadá. Že Elon Musk ji asi četl, jinak si to neumím vysvětlit. Já vám přečtu první tři věty z této knihy jo? slovo úvodem. Také jste v poslední době zažili situace, kdy si sice myslíte, že máte stále stejné postoje a názory. Domníváte se, že jste konzistentní v tom, co jste si mysleli a říkali před léty, ale někdo ve vašem okolí vám vyčte, případně se z médií dozvíte, že jste se změnili, že se z vás stal jiný tedy míněno horší, méně tolerantní, sobecký, egoistický či radikálně uvažující člověk? Mně se to stalo několikrát, a to v souvislosti s postoj k dnešním frekventovaným a ožehavým tématům. Připomínám, že to vyšlo v roce 2018. Permanentní regulace kohokoliv a čehokoliv, vývoj Evropské unie a náš vztah k ní, přehnaná korektnost a přecitlivělost, imigrační krize v Evropě, Brexit, zvolení Trumpa americkým prezidentem, nebo události na Ukrajině od Kyjevského Majdanu. Vidíte, ta Ukrajina se tady nám neroky. roky. No, a proč to tady čtu? Když se tady podíváte a zase to zvětším pře sebe, tak Elon Musk dal takový tweet, je to jako vlastně to, co já jsem tady přečetl, tak hezky znázornil graficky. Jo? Na tom, v tom vrchním řádku on je ten uprostřed. Jo? Vpravo jsou konzervativci, vlevo jsou liberálové. On stojí to 2008. 2012 stojí furt na stejném místě, ale ty, ty levicové liberálové utíkají. Vidíte, to ten úprk. A v roce 2021 se ti levicové liberálové zastavili úplně někde jakoby mimo, bych řekl, mimo šachovnici, ale Elon Musk stojí furt stejně. A teď to vypadá, vlastně tím asi on znázornil vlastně to, co já jsem tady složitě četl, že to pak vlastně vypadá, jakoby, že tíhne k těm konzervativcům, jakkoliv na začátku, když to srovnáte, tak byl blíž spíš na, na, na tuhle stranu. Eh, Mně se čím dál víc líbí ten Elon Musk, já mu držím palce a jsem zvědavý a těším se na změny, které čekají Twitter. Měli jsme tady minule anonymní profily, dvojí metr. Jeden správný, jeden špatný. Dnes jsme si řekli, že jsou vlastně je dvojí metr i na ty dezinformace. Jedné je potřeba pronásledovat, nahlašovat, a jedny tak jako odezní, protože jsou vlastně jakoby v pohodě. Že? No, a teď tu máme i dvojí metr na udávání. Jo? Zase jsem si to pro vás připravil a musím se přiznat, že mi to poslal divák. Tak, vlevo vidíte, jak se ODS svého času rozčilovala. Napsala to návrat do, udá do dob udávání. EET nás vrací do dob udavačských. Bude vyvolávat v lidech ty nejhorší vlastnosti. Jinými slovy, půjdete někam do restaurace, oni vám nevydají doklad o zaplacení nebo v hotelu, vy to nahlásíte a je to udávání na straně jedné. A v té druhé půlce té infografiky vidíte to, co, o čem už jsem tady hovořil několikrát, braňmečesko.cz a tam je nahlásit dezinformace, není práskačství, není to udávání. Možná ti není příjemné někoho nahlásit, uvědom si, že lži ve veřejném prostoru jsou nebezpečné. Nebudu tady zase rozvíjet teorie, kdo to pozná, co je lež, co ne. To jsme tady už měli xkrát. A tady vidíte krásně, jak se to vyvíjí, jo? Když jako něco nahlásit, v tomhle tomu by se dalo třeba říct, že to může být i, i daňový únik, jo? Ale dobře. Tak něco nahlásit je jako špatně, něco nahlásit je dobře. A, a to vlastně hájí ta a samá politická skupina. Já si myslím, krásný dvojímetr. Tentokrát bych neřekl zajímavý komentář, ale ultra debilní. Omlouvám se za ten výraz, ale až to přečtu, tak mi dáte za pravdu. Michal Dlouhý to tedy rozjel. Já to přečtu tak, jak to je, bez vypípání, nejsou to moje zprostý slova. Jo? Jsou to zprostý slova Michala Dlouhého. Kurní lidi, pojďme se už s těma proruskýma kurvama vypořádat. Podkáž Andrej Babiš, oděláš ho. Foldina, popravíš ho. Podkáš Tomia Okamury, odflákneš ho. Podkáž Kateřinu Konečnou, zabiješ jí? Bez keců, bez soudů, prostě pro jejich morální kryplovství. Pojďme do toho. Napíše Michal Dlouhý, který překvapivě na svém profilu hned vedle svého jména má ukrajinskou vlajku. Takže jakoby symbol boje proti agresi ve správí, nějaké útočné válce, jako symbol toho, kdo je napadený, tak on takhle tímhle způsobem se rozjede z toho evidentně jakoby plyne, že on je ten lepšo volič, jak se říká, lepšo člověk, lepší volič, který nevolí ani jednu z těch stran, které tady reprezentují ty, co chce zabít na různý způsob. To opravdu tím způsobem jako se komunikuje? Tím způsobem komunikují ti voliči těch lepších, těch demokratičtějších? Mně to přijde teda úplně šílený. Tohle je za hranou. Tohle je tutovka za hranou, já si myslím, bytostně nesouhlasím, můžu se svými konkurenty nesouhlasit, ale tohle je úplný úlet. Tohle je úplný úlet, víc to komentovat nebudu, moje stanovisko je úplně jednoznačné, rezolutní, ani nevím, jestli to tam ještě Michal Louhý má, je to z 3.5., jak vidíte, já doufám, že už to smazal v půdu sebe záchovy, ale prostě měl to tam nějakou dobu. Tímhle s tím takovým trochu smutným konstatováním se s vámi pro tentokrát loučím. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A znovu připomínám, že na konci května pro vás připravuji živák. Takže témata, která vás zajímají, pište do komentářů heslo živák, abych to tam snadněji našel a mohl tak odpovídat anebo se věnovat tématům, která vás zajímá, a ne která vám tady prezentuju já a třeba vás to nějak nenatchne. Jo, takže pište, těšte, těšte se na to, já se těším na vás a mějte se hezky.